Literatura psaná romskými spisovateli a spisovatelkami zažívá v posledních letech boom. A je to také díky nakladatelství romské literatury KER. Jaká je vůbec pozice literatury psané pro děti romskými spisovateli a spisovatelkami? A pokud jste rodič, jakou knihu svým dětem vybrat? Hostkami dnešního pořadu Tuke Talk jsou ředitelka nakladatelství romské literatury KER Radka Potočková. Děkuji, dobrý den. A taky vizuální umělkyně a spisovatelka Věra Horvátová-Duždová. Vítejte v Tuke TV. Radko, díky KERu vyšlo za poslední 3 roky 10 knih romských autorů a autorek. Jaké knihy pro děti teď vlastně vydáváte? Poskrovnu, protože jsme na začátku té cesty vyšlapování dětské literatury romských autorů. Zatím můžeme nabídnout 2 knížky. Jsou to ty, které tady stojí u nás na stolečku. Jedna z nich se zaměřuje na děti ve věku 10 až 14 let a není určená nutně jenom romským dětem a zaměřuje se na romský holokaust formou autobiografické prózy jedné autorky, původem z Polska, pak žijící ve Švédsku. A druhá je reedice jedné knihy Zlatého fondu romské literatury, tedy Fabiánové. A já bych možná ale ještě ráda řekla, jak jsme vlastně vůbec došli k té cestě, protože mezi 10 knihami my jsme se vlastně vždycky od začátku zaměřovali na tvorbu pro dospělé, protože celá romská literatura je vlastně od počátku zaměřená primárně na to dospělé publikum a děti v tom tak pokulhávaly, nebyly tam vůbec vidět. A nás teda ta myšlenka, že bychom rádi měli knížku pro romské děti, hrála už asi 5 let a postupně zrála. A my jsme k ní sbírali vlastně ani ne tak odvahu, jako spíš jistotu, že najde své čtenáře. Takže to byl jeden náš takový jako nakladatelský záměr, že je ten správný čas, že budeme schopni autorovi nebo autorce, kteří se zaměří na děti, že budeme schopni mu zajistit odezvu od rodičů a od dětí. Každoročně se vydají desítky, stovky, možná tisíce dětských titulů. Ne všechny stojí za čtení nebo za koupy a za nějakou větší pozornost. Ale každopádně smutný je na tom ten fakt, že romské dítě si tam moc tu svoji knížku nenajde. Pakliže by chtělo mít něco typicky romského, kde najde svého hrdinu, hrdinku se svým jménem, typickým romským nebo s prostředím, které dobře zná. Takovou knihu jsme chtěli přinést dětem a ne jednu. Já myslím, že se to určitě povedlo. Každopádně s reedicí knihy, jak jsem chodila do školy. Já obě knihy mám, taky mám malé děti. Se starší dcerou 8letou jsme četli obě 2. To, z čeho já jsem byla nadšená, když jsem viděla reedici, byly právě ty ilustrace, že se to opravdu stalo dětskou knihou. S kým jste spolupracovali na ilustracích na té knize? To bude mít velkou radost náš skvělý ilustrátor Martin Zach. Pro něho to byla velká výzva, byl velmi citlivý a hodně opatrně našlapoval v tom, jakým způsobem vlastně si může dovolit Romy zobrazit. Myslím si, že ho to možná do značné míry ze začátku limitovalo, ale pak vlastně se nějak otevřel tomu, že prostě předá svoji nějakou představu a bude připraven na případnou kritiku, když by někomu ilustrace neseděly. Pro čtenáře, kteří tu knihu neznají, velmi krátce, o čem vlastně je, pro jaké děti je, jak jsem chodila do školy? Teře Fabiánové se podařilo v ní zachytit své první 3 roky života, kdy chodila do školy, respektive školního života, než vypukla na Slovensku 2. světová válka a Romové byli perzekvováni a nemohli do školy chodit. Tím končí ta knížka, to je takový jakoby docela tvrdý zásek nakonec, který není nějak vysvětlený, ale během těch 3 let ona se potýkala zejména s nedůvěrou a nepochopením ze strany učitelky a i dalších jako rodičů. A vlastně vypráví tam tedy hrdinkou je ona sama, takové jako autorčino druhé já. Takže ta knížka vypráví o tom, co všechno musela překonávat. Navzdory tomu to není kniha plná stěžování a zoufání, ale spíš takovém jako druhém řádu. Tam člověk chápe, čím vším musela procházet, ale je to hlavně kniha plná jako rozverných nápadů a taškařic a takových maličkých dobrodružství a toho, co si Tera s ostatními jako kamarády dokázala vymyslet a zrealizovat navzdory všemu a všem. Takže je to podle mě pro romské děti, ale nejenom pro romské děti, velmi jako silná hrdinka, že dítě už v 6, v 7 letech si může hodně tvrdit za svým cílem a dostat ho. Věrko, ty jako autorka píšeš řadu povídek, spolupracuješ s prestižním časopisem Host. Povídka ti vyšla i teď v rámci souboru audiopovídek, na kterých spolupracoval právě KER s Muzeem romské kultury. Co ty a tvorba pro děti? Já jsem v tomhle směru takový začátečník, takže do toho vlastně tak nějak jako teprve načuhuju. Ale mě k tomu přivedlo vlastně to, že jsem si v antikvariátu koupila knížku Gulliverovy cesty.
A já jsem se od toho nemohla odtrhnout, protože já mám ráda kouzelný svět a magičnou a fantazii a opravdu se skláním nad každým autorem, který tu fantazii má a dokáže ji předat. Autor, který chce psát dětskou knihu, tak pro mě teda jako musí tak jako v tom kouzelném světě být, musí si tak trošku ulítávat. Věrko, když píšeš pro děti, tak jakým způsobem pracuješ? Myslíš na sebe jako dítě? No tak já minimálně, protože já ten svět teprve vytvářím. Tím, že ho vytvářím, tak já si vlastně můžu vymyslet naprosto cokoliv. V tom dětském světě můžete být kýmkoliv, kdekoliv, jenom je potřeba dát prostor dětem, aby se do té postavy vlastně jako nějak tak zamilovali a zblížili se s tím prostorem. A to se mi na tom líbí. A na jaký věk dětí se ty zaměřuješ, když začínáš tím psaním pro děti? Co je pro tebe ta nejzajímavější věková kategorie u dětí? No, ono to vlastně jako nese, že jo, potom další i věci, jako že už jako člověk přemýšlí i nad těma ilustracema a co všechno jako by měl říct a neměl. A já si myslím, že teďka v tom mém příběhu jsem tak asi jako mezi tak 10 až tak do těch 14 let. Doufám. Radko Ker podporuje romské spisovatele i tím, že dává výzvy, na jaká témata třeba mohou publikovat. Zaměřujete se teď i na témata, která se týkají dětí ve vztahu k těm současným autorům? Teď nemáme výzvu v rámci dětské tvorby. Spíš jdeme tou cestou, že už máme vytipované autory, u nichž máme pocit, že mají blízko k dětskému čtenáři z různých důvodů a s nimi už teď rozvíjíme tu myšlenku a připravujeme knihy na příští rok. A prozradíš třeba, jaký to jsou autoři, na co se můžeme těšit? No ráda samozřejmě. Nevím, jestli už můžu upozornit na knihu, která teďka je v tisku a vyjde do konce roku do Vánoc. Tak to je kniha Květy Podhradské, jmenuje se Povídání u povidel. Květa napsala knížku, která je opět částečně autobiografická, ale má krásný rámec. Je o tom, jak k ní přijedou na prázdniny její vnoučata, trávit 2 týdny v létě. A ona potřebuje ale obhospodařovat na zahradě řadu věcí, dělat povidla, sbírat švestky a tak dál. A tak ty děti zahrne do té své práce a společně chodí na houby, sbírají švestky, vaří povidla a ona jim u toho vykládá, co všechno zažila na Slovensku, po té, co se potom přistěhovali do Čech, jak chodila tady do 1. třídy, s čím se potýkala, jak se na Slovensku sbírali brambory, jaký tam zažívala různých dobrodružství. A dostává se zhruba do období 15. roku života. Tím to potom končí. Opět je to romsko-česká kniha a je hodně postavena na ilustracích Kláry Zahrádkové. Rozhovor s Květou Podhradskou jsme přinesli taky v rámci pořadu Tuketalk, takže si ho najdete. Byli jsme velmi rádi, že byla naší hostkou v Brně v nakladatelství Akademia, kde jsme tehdy natáčeli. A Věrko, na čem ty pracuješ? Nejenom pro děti, co se týče tvé autorské tvorby, literární. Tak já jsem asi před 2 měsíci začala psát fejetony pro Host a jeho internetový portál. A to mě strašně baví. Já jsem to vlastně jako přišla mi ta nabídka a tak jsem si říkala, ty vado, jestli já na to vůbec mám. A tak jako každý měsíc ze sebe něco takového vyplivnout. A vlastně jsem za to strašně ráda, že jsem tuhle nabídku přijala, protože vás to tak nějak jako trošku jako překonává. Jako, že se vlastně jako každý měsíc a těším se jako na další měsíce. Připravuju, vlastně jako píšu teďka povídky, které jsou vlastně fabulační. Nejsou to žádné vzpomínky, kterým jsem se věnovala. A to je pro mě taky zajímavý. Radko, zmínila jste už, že vaše dětské knihy vznikají vlastně trochu i na poptávku. Jaké jsou ty čtenářské zpětné vazby na to, co už vyšlo? Musím říct, že odezvy jsou dobré, často si neberou, když bych to teďka měla stáhnout nejenom na tu dětskou literaturu, tak vlastně máme pocit, že k nám přichází 2 skupiny romských čtenářů. První, kteří
vidí ten stánek a vlastně se diví, že vůbec nějaké knížky jsou a zažívají takový ten pocit jako wow, je tam romština a to napsal romský autor a tohle taky vlastně a tu třetí taky. A třeba jenom odcházejí s tím pocitem, že vlastně něco nového zjistili, ne vždycky nutně s nějakou knihou, ale pak je množství čtenářů Romů, kteří už si chodí dokupovat to, co ještě nemají, že už jsou jakoby pravidelnými odběrateli. A ty vždycky na tom stánku řeknou, aha, tak tu a ještě tuhle nemám. A to je nádhera. Pokud by si chtěl někdo přímo k Vánocům koupit nějakou vaši knihu, jaká je nejjednodušší cesta? No, nejjednodušší cesta je přijít na naše webové stránky www.kher.cz, tam si může během půl minuty vybrat z poměrně široké nabídky, nejenom naší knižní produkce, ale i produkce jiných nakladatelů. Potom nás určitě můžou, zejména asi praští nebo blízko praští, návštěvníci neminout na festivalu Knihex, festivalu malých nakladatelů ve Francouzském institutu 10., 11., 12., kde je možnost, knížky se nejlíp kupují, takže si je můžete vzít do ruky a prohlídnout si a převonět. Tak tam ta možnost bude. Ale my jsme rádi, když přijdou i ke Kosmasu a kamkoliv jinam k menším knihkupcům, kde zase podpoří zejména ty malé knihkupce. Teda. A máme samozřejmě taky dětskou literaturu, kterou dodáváme do specializovaných dětských knihkupectví. Třeba v Brně zrovna jedno je, v Praze taky několik. Tak já vám přeju hodně úspěchů s publikováním do dalšího roku, který věřím, že bude velmi plodný. Děkuji, že jste se i vy na nás dívali. Děkuji Věrce, že byla taky naším hostem. Děkuji. A taky Radce Patočkové z nakladatelství KER. Přejeme krásné Vánoce a taky vám, mějte se hezky a těšíme se na vás u další epizody pořadu Tuke Talk.